Moje bohatství je cesta, která je na hranici mých možností. Riskovat mě baví. Se svými úsporami ale neriskuju nikdy. Díky ČSOB mám jistotu, že mé peníze jsou v bezpečí a dobře zúročené. Protože když vás někdo jistí, můžete se těšit na příští zážitek. A v čem je vaše bohatství? ČSOB. Pro bohatší život.